Já už to pouštím, jo? Paráda. Tak. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás společně s kolegyní Julií Jančárkovou přivítala na další přednášce k cyklu Ruské umění 18. a 19. století. Dnes v úvodu budeme pokračovat odpovězením dotazů z předminulé přednášky a zároveň si pustíme video s interiérem Cerského paláce, který obýval Mikuláš II. Se svojí rodinou. Všimněte si například obrazu, kterým je vyzdobena jeho pracovna. Dále se seznámíme s umělci, kteří působili na dvoře Petra I. A dozvíme se, kdo byl pozván k zachycení jeho portrétu na smrtelné posteli. Pokud budete mít v průběhu živého vysílání nějaké dotazy, tak můžete klást otázky buď tady v aplikaci Zoom, anebo přímo na Facebooku, kde je přednáška aktuálně streamována. Přeji vám příjemný poslech.
A teď my teda budeme pokračovat v umění 18. století a začneme naši přednášku dnešní. Nejdřív odpovím na otázky, které jste položili a za které vám velice děkuju. Všem, kdo je teda se mnou teď anebo později, tak přeju hezký poslech a děkuju za ten čas a za tu vaši pozornost. Takže nejdřív teda otázky, potom rozebereme pojem parsuna, který se vztahuje k ruské kultuře a k ruskému umění. Popovídáme si o přechodu k realistickému umění, dále se budeme věnovat rytině a konkrétně umělcům jako Adrián Schonebek a bratři Zubovi. Pak se podíváme na některé obrazy od ruských a od zahraničních umělců. Karavák, Nikitin, Matvějev, Višňakov, Antropov, Argunov, Rokotov, to jsou jména, která jsou ty nejvýznamnější v ruském umění. Takže se stručně podíváme do jejich biografii a do jejich uměleckého díla. Potom se na závěr budeme věnovat sochařství, a to si myslím, že už v té budoucí přednášce, dnes se k tomu asi nedostaneme, a vzniku Akademie výtvarného umění. Takže otázky. Moc krát děkuju za otázky, které položila paní Milada Zábršová. A začnu ne v chronologickém pořádě, ale jako jinak, protože jsme tu přednášku uvedli vlastně kratičkou takovou nahrávkou, kratičkým dokumentem, který byl vytvořen v roce 2018 ve Státním Ermitáži. Jsou tam potom na stránkách i další nahrávky, můžete se podívat. A tyhle ty malé filmy jsou věnované teda jako vnitřním pokojům Zimního paláce, které obývala carská rodina. No, každá ta osoba z carské rodiny v různých obdobích historie toho paláce měla jako svoje místo, svoje pokoje a ty pokoje se upravovaly individuálně a tak dále, tak tím právě místnostem se věnují tyhle ty nahrávky. My jsme se s vámi podívali na nahrávku, která nám představuje v podstatě takovou poměrně malou místnost a ta se nachází, podívejte se teď na plánek, jo, tady ještě jednou jsem ho skopírovala, tady ho máme, takhle tohleto je Zimní palác, pak jsou tohleto další budovy Ermitáže, jo, tady takhle před tím palácem je Něva, řeka, a tady vzadu je velké náměstí, palácové náměstí, tady ho vidíme. Takže pracovna Mikuláše II. Se nachází tady v těchto místech na rohu, jakoby v prvním, bych řekla, v češtině patře, jo, v ruštině to bude druhý. Takže tady v těchto místech se nachází právě tato pracovna. Takže to jsme s vámi viděli, jsou to dvě menší místnosti, které jsou propojené a které vznikly spolu s celým takovým jakoby bytečkem pro Mikuláše II. A ten byteček byl teda vzniknul nebo byl vystaven a vyzdoben zhruba v období 90. let 19. století v souvislosti se svatbou Mikuláše II. Když se oženil, tak mu tam bylo upraveno bydlení a tam on bydlel. Teď otázka zněla, bydleli Romanovci v Zimním paláci až do roku 17, anebo dávali přednost některému z paláci v okolí Petrohradu. Takže na tuto otázku bych odpověděla tak, že Romanovci bydleli v Zimním paláci v podstatě od Petra III. Velice kratičkou dobu, protože Kateřina II., jeho manželka, velice rychle se ho zbavila a začala vládnout sama. Tak ona samozřejmě ten palác obývala, měla tam místnosti a stavila ten palác, jakoby rozestavila ho dál, pořídila si tam i takzvanou ermitáž, kam umístila vlastní sbírky, ke kterým se teď za chvilku ještě dostaneme. Takže potom další panovníci, které jako žili tady v tom paláci, tak samozřejmě taky ho obývali. No a teď poslední ruský cár, Mikuláš II., ten, když začal vládnout Ruskem, tak samozřejmě taky ho obýval. Postupně přicházeli na svět děti Mikuláše a Alexandry Fjodorovny, jeho manželky.
takže v roce 1904 nebo 1905 tak nějak zhruba rodina se odstěhovala do jiného sídla a to sídlo je, nebo tím sídlem je Alexandrovský palác v Carském Sele. Tam oni pobývali po většinu doby, ale v Zimním paláci samozřejmě taky se objevovali čas od času a Mikuláš II. Tam měl pracovnu, ve který pracoval, takže samozřejmě obýval ho v podstatě do roku 1917. My jsme viděli, i tady vidíme na tyhle prezentaci, tady vpravo, podívejte se, vzácné fotografie, která se vztahuje k roku 1917. A autorem tady těch fotografií a z těch fotografií byl vytvořen i jakoby celý ten kratičký dokument je Karel Kůles, nebo Kůleš, možná to je i český dokonce rodák, to přesně nevím. Je to z roku 1917. Tyhle ty místnosti byly vytvořené a vyzdobené v pseudogotickém slohu a autorem tady té pěkné výzdoby, kterou jste viděli, je Alexandr Krasovský, poměrně významný ruský architekt. Teď, co se dělo dál? V roce 17 ten palác byl sídlem neboli místem prozatímní vlády a jak již víme z ruské historie, ministrem a předsedou prozatímní vlády byl Alexandr Kerenský. Vidíme ho tady na této fotografii. Tak sedí tady u psacího stolu, který kdysi patřil Mikulášovi a přesně tu pracovnu Kerenský obýval. Dokonce v této pracovně byl i několikrát portretován od ruských umělců. Jedno z těch uměleckých děl patří Ilju Repinovi, o kterém jsme mluvili minule. Takže nám teda bohužel v minulé přednášce ten čas a prostor na tyhle podobizny Kerenského nezbyl, ale když v budoucnu se budeme Repinovi dopodrobně věnovat, tak vám samozřejmě o tom něco povím a dokonce ukážu jednu pěknou přípravnou práci k této podobizně, která se nachází v Ostravě. Takže tady na té fotografii vidíme Kerenského, který sedí a podepisuje různé dokumenty. No a ještě teda k osobnosti Kerenského, když jsem se ho osobnosti teda dotkla, tak musím říct, že to je člověk, který prožil teda poměrně dlouhý život. Narodil se v roce 1881 a zemřel až v roce 1970 a to vlastně v podstatě se dá říct jakoby na sebevraždu. On když se dověděl, že je těžce nemocný, tak přestal jíst a tak dále, velice krátkou dobu na to zemřel. Takže to je člověk, který působil teda v roce 17 v Rusku, v roce 18 emigroval, když tam se změnily ty poměry, emigroval do Evropy, pak se přestěhoval do Ameriky, v Americe zemřel. Takže tohleto je Alexandr Kerenský. Tak a teď budeme odpovídat na ty otázky dál. A první otázka zněla, byl někde z Ermitáže nějaký obraz ukraden? No tak samozřejmě Ermitáž je velké muzeum a z každého velkého muzea někdo něco odcizil. Takže samozřejmě tyhle případy se stávaly třeba za období sovětské vlády, nebylo jich mnoho, nicméně bylo něco. A pak teda v roce 2000 se uskutečnila poměrně rozsáhlá kontrola sbírek ermitážních a tam se zjistily nějaké věci, že se nenašly, tak potom samozřejmě se po nich pátralo a část věcí se potom někde dohledala a část už ne. Takže to bylo poměrně rozsáhlá akce, která se hodně jako řešila i v tisku. Potom teda v roce 2006 zase byla nějaká další kontrola. Během té kontroly přišlo na to, že chybí ve sbírkách Ermitáže 221, konkrétně jsem dohledala i číslo předmět. Jednalo se o menší předměty, jako jsou třeba ikonky nebo různé číši, pocíry a takovéhle tyhle předměty. Takže začalo pátrání, poměrně rozsáhlé, část věci se zase našla a tentokrát zatím stála pracovnice Ermitáže, která teda měla dostup k tady těm předmětům a mohla je z Ermitáže, z budovy Ermitáže odnést. A ty předměty se postupně dostávaly na antikvární trh. Tak samozřejmě se takovéhle věci čas od času bohužel dějí a samozřejmě muzeum se snaží řešit, co to nejlíp umí, ale Rusko je nebo teda Ermitáž je
nejenom Ermitáž, jako i vůbec muzea jako v Rusku, jsou mezi ty 4 nějaký staty, kde se krádlo jakoby nejvíc nebo nejčastěji, tak řekneme. Takže to je tohle. Tak. Od kdy byl Zimní palác přístupněn veřejnosti a od kdy Ermitáž byla zpřístupněna veřejnosti. Takže to tady vidíme. A v roce 1764 Kateřina II. Zakoupila tu svoji první velkou kolekci. Koupila ji tak jako víceméně náhodně, ona se teda sice potom viděla a snažila se ty věci odkupovat, ale ta kolekce byla připravena původně pro jiného panovníka evropského, ten ale peníze na to nenašel, takže sbírka se uvolnila a mohla ji tak Kateřina odkoupit. Tu kolekci převezli do Petrohradu a pro ní teda byly postavené nějaké místnosti v Ermitáži a tam byly umístěny. A původně Kateřina II. Chodívala se kochat na tyhle předměty a proto se to taky jmenovalo Ermitáž, jako taková poustevna, jako takový tichý koutek, kde ona mohla se soustředit a s tím uměním jak si komunikovat. Takže v poklidu. Takže nebyla to žádná veřejná sbírka. Nicméně samozřejmě její návštěvy nebo nějaký další jako návštěvy, státní návštěvy a spousta lidí vzdělaných, tak se do těch sbírek dostat mohli. Ale i s potížema. Tak třeba Puškin, Aleksandr Sergejevič, se tam dostal a taky to pro něj nebylo za svého času jednoduchý. On teda mimochodem bydlel v těsné blízkosti v Petrohradě, tady v těsné blízkosti Zimního paláce. Takže samozřejmě společnost se vyvíjela se ta společnost ve smyslu i kulturním, i společenském, takže vznikla ta potřeba mít veřejné muzeum a v roce 1852 Ermitáž se otevřela pro všechny jako muzeum. Aby se to mohlo stát, protože Zimní palác, jak jsem říkala, byl obýván a byly tam taky místnosti, které byly určeny pro reprezentativní účely, takže tam nemohli pochodovat navštěvníky. A takže tady proto byla postavená celá budova, my ji tady vidíme na plánku, je to žlutá budova, jo, Ermitáž tady. Takže vstupovalo se odsaď z ty strany, v podstatě přes Palácové náměstí se musel projít sem, takže tady v těchto místech. Autorem tady toho díla byl Leo von Klenze, to je architekt německý, který přijel z Mnichova. On v Mnichově postavil poměrně hodně budov a je v Mnichově velmi významný. A on tady tu budovu takhle postavil, navrhnul, kontroloval, pak odjel a dostavovali už to pak lidi, které s ním spolupracovali, spolupracovníci. Takže tak tahle ta budova byla zpřístupněna v roce 1852. A v roce 1917 po ruské revoluci tady ten Zimní palác, Ermitáž, všechno to přejmenovali na Palác umění. Ermitáž jako taková nebyla, protože z důvodu obav z války, tak v rámci jakoby záchrany uměleckých předmětů, část předmětů poměrně velká byla evakuovaná, byla odvezena z Petrohradu, takže tam fyzicky se nenacházela a teprve po roce 1920 se dostala zpátky do paláce. Takže poté jako Ermitáž byla zpřístupněna a otevřená zase pro veřejnost. Po roce 17 taky tohleto muzeum se jmenovalo Muzeum revoluce. Takže tak. Tady na tomhle obrázku jsem vám tady umístila fotografie právě tady té budovy Ermitážní, kterou tady vidíme na tom plánku ve žlutém. Takže to je to, kam společnost už v polovině 19. století mohla přijít, dostat se dovnitř a podívat se do těch pokladů, které tam jako máme. Jo, tady. Takže tak jsme teda u třetí otázky. Pak následovala další otázka, jak využívali Němci Kateřinský palác za druhé světové války.
Jak to, že byl po válce téměř zničen a podařilo se zachránit některé sochy z Velké kaskády v Pětěrgofu. Takže, co já vím, tak z Velké kaskády v Pětěrgofu se toho moc nepovedlo zachránit. Tam se to muselo zrekonstruovat, nebo v podstatě vytvořit znovu. Naštěstí byly k tomu všelijaké ty prameny, které umožňují tady tyhle ty práce provést. Co se týče Kateřinského paláce, v Carském Sele, takže co se mi povedlo dohledat, ono samozřejmě je tam prostě nespočet různých zdrojů, teď samozřejmě jsou otázky, které jsou neodpovězené a tak dále. V době války bohužel i ku podivu, když to není tak ještě daleko od nás, není tolik prozkoumané, takže co se mi povedlo dohledat, takže se ten palác využíval jako garáž ve spodních částech. V těch horních částech nevím, bohužel nevím. Co se týče toho, že byl zničený, tak samozřejmě tam jsou různé varianty, jako různé verze. Vždycky jako dřív se říkávalo, že Němci před odchodem to tam celý jakoby zničili mohutnými výbuchy. Samozřejmě pak vznikly názory, které vyvrátily tyhle jakoby domněnky a že prý to se mohlo stát i během obstřelování, tak samozřejmě stát se to mohlo, protože je to válka. Že? A tohleto území přicházelo z jedních rukou do druhých rukou, tak se tam furt střílelo a bombardovalo. Taky byly i letecké útoky. Takže prostě už to bylo, jak to bylo, ale zničeno to bylo dost, jako silně, bohužel. Takže to je tohle. Potom je pravda, že Ruská federace kupuje na různých aukcích části nebo zlomky původní jantarové komnaty a její výzdoby. Tak mně se nepovedlo dohledat žádnou aukci, kde by se něco takového prodávalo. Co se týče jantárové komnaty, tady zase nespočet různých hypotéz a různých názorů a domněnek a tak dále. Byla odvezena, to víme jistě, nacházela se v Königsbergu údajně nějakou dobu, poté zmizela. Dál jsou různé jakoby názory. Jeden z nich třeba, že byla lodi, odvezena někam dál a loď se utopila. Pak další, že byla odvezena někam na území Polska a dodnes není nalezená. Pak další, že byla odvezena někam na území Německa a tam taky není nalezena. Dokonce, že prý jako se v okolí Drážďan se někde nachází a tak dále. Prostě těch hypotéz je hodně, zatím nalezená není. To, co jsme viděli na obrázcích, tak je to rekonstrukce, která proběhla v řadě let, která byla dost náročná i finančně, i technicky velice těžká. Takže můžeme tu jantarovou komnatu vidět, můžeme si představit tak, jak to vypadalo v té původní nádheře. No. To je tak asi zatím všechno. A že by kupovali po částech, to by znamenalo, že přece se to někdy dochovalo, že se to rozkradlo, že se to objevuje a neobjevuje se to na aukcích, jsem nic takového nenašla. Ani v různých vědeckých článcích, co jsem prohlížela, tak jsem taky nic takového nenašla. Kdybych se k tomu někdy dopátrala, tak ještě odpovím. Takže a poslední otázka, teda předposlední otázka byla pojem Potěmkinové vesnice, tedy je něco falešného, co existuje jen na oko, je znám v několika jazycích, je to pravda. Opravdu Potěmkin pro carevnu Kateřinu něco takového vytvářel. Děkuji za tuto otázku, je to velice zajímavý. Jsem se ponořila do osobnosti Potěmkina. Tak samozřejmě jsem se zase dověděla spousta nového pro sebe i. Takže Potěmkinová vesnice. Dívala jsem se po prácích, které se věnují Potěmkinově a vlastně soudobých, historických. Takže největším takovým autorem, který vypracoval nejrozsáhlejší a vždycky velmi zajímavé dílo, které je dokonce přeloženo i do ruštiny, je Simon Jonathan Sebald Montefiore. Tento vědec, anglický historik, teda tvrdí, že Potěmkin, to se mně velice líbilo, je, neboli on ho tak nazývá, otcem soudobých politických show.
takže měl ty tendenci k tomu něco takhle jako vytvořit. Ale zároveň tento vědec si myslí, že Poťomkin nebyl primitivním podvodníkem. Takže Poťomkinová vesnice znamená, anebo vlastně proč tohle to vzniklo, že když se konala cesta Kateřiny II. Někam na jih Ruska, kde se dobývaly nové území a ona tam dělala se s tím seznámit a podívat se a tak dále. Takže samozřejmě tohleto území nebylo dokonalé, co se týče měst, vesniček a tak dále. Velice často tam byla chudoba, špína a tak. Takže aby panovnice přijela a viděla tohleto, tak to Poťomkin nechtěl. A jak si vytvořil takovou kulisu, jak z jedné, tak z druhé strany její cesty. A tato kulisa byla vytvořena umělcema, které jako namalovali vesnici, bohaté domy, pěkné paláce. Jo? Pak tam údajně natáhli lidi, které stáli před těma palácema nebo před těma domy a mávali a rádovali se a tak dále. Takže zkrátka takový divadlo. Takže tento vědec, o kterém jsem vám teď řekla, považuje Poťomkina za osobnost, která by tohleto neučinila. Že to už je příliš takový hrubý podvod. Nicméně je pravda, že i v té době a v Rusku třeba i dodnes, když jede, panovník, jako nebude dnes prezident, když jede někam na návštěvu do ruských nějakých měst, tak samozřejmě se ty města a ty ulice a tak dále, to se upravuje nějakým způsobem, se dává do pořádku. Což dřív i dnes všechno prostě bylo stejné. Takže tyhle ty údaje o těch Poťomkinových jakoby namalovaných kulisách pochází ze zpráv různých diplomatů, jako to je ten pramen, odkud tohleto pochází. Takže pravděpodobně, že zatím asi nebude tak až velká lež, ale nějaká prostě výzdoba, úprava a tak. Takže tohle je otázka, která se vztahovala tady k Poťomkinovi. A my se teď dál s vámi podíváme ještě na osobnost tady Martina Ferdinanda Chvatala. A to je umělec, na kterého se taky ptal někdo na Facebooku, myslím to bylo, nebo na stránkách, teď na Facebooku myslím. Takže tohleto je umělec, který mě původně jeho jméno nic neřeklo. Takže rozhodně nepatří k nějakým významným. A musela jsem se zapátrat a pomohl mi v tom můj kolega, se kterým jsme kdysi navštívili Petrohrad společně. Takže ten kolega kdysi působil taky v Náchodě, je to Vlastislav Tokoš. A ten, když jsme tam byli společně, tak si tam koupil takovou knížečku, vám ji tady i ukážu, kterou jsem já si nekoupila, jelikož knih už nemám taky kam dávat, tak se snažím být opatrná v tom. A ten autor mě taky nic neřekl, tak jsem se rozhodla, že to nebudu kupovat. A teď se tato knižečka extrémně hodila, protože je věnovaná právě osobnosti tohoto umělce. Takže tento umělec pochází z takové vesničky neboli městečka, které se jmenuje Němčice a nachází se na Morávě. Takže narodil se v roce 1836, zemřel v roce 1808. Já jsem vám tady schválně uvedla jeho dílo, to je obrovské plátno, ke kterému se za chvilku dostaneme. A uvedla jsem i v ruštině to jeho znění, abyste si povšimli, jak jinak, prostě jak to v ruštině vypadá, ta cedulka, protože tento obraz se nachází v Rusku. Takže v ruštině se mu říkalo kvadal. Když vám to přečtu v ruštině, kvadal. To jako nějak moc s Chvatalem vůbec nesouvisí. A je to spíš takový po francouzštině. Tak ono samozřejmě, když nějaký člověk z území tady odsud, neboli třeba Rakouska přijel do Ruska, tak docela často to jeho příjmení bylo jaksi trošku přes francouzštinu změněno. Třeba jedním z takových významných lidí, který působil v Moskvě, byl Antonín Hrabě. A v Rusku se mu říkalo Grabě. Antonín Grabě. Byl to ramář, skvělý ramář,
jehož právě rámy používala celá řada velmi významných ruských umělců. Ale k jeho osobnosti se dostaneme někdy, až budeme v 19. století. To určitě se k tomu dostaneme, je to významná osobnost, díky kterému se sem dostala celá řada uměleckých děl a část těch uměleckých děl se nachází v Národní galerii. Takže tady Martin Chvatal. Takže co? On teda pocházel, jak jsem říkala, z Němčic, studoval ve Vídni údajně a taky ve Francii a tam už mohli vlastně pofrancouzštit jeho jméno, protože to české znění pro ně bylo jako velmi těžké. Takže Francouzská královská akademie v roce 1767 tento umělec absolvoval a studoval on v ateliéru Franze Bouche, velmi významného umělce francouzského, který patřil do stylisticky, bychom ho zařadili do rokoko slohu. Takže studoval u něj a samozřejmě studoval jako dobře, byl velmi využívaným malířem, působil v Evropě ve mnoha městech, co se mi povedlo dohledat, a působil pro celou řadu jaksi evropských panovníků a taky pro celou řadu aristokratů, nebo šlechtu evropskou. Takže maloval díla na objednávky, maloval podobizny, maloval obrazy, které byly spojené jako takové ty holandské různé alegorické motivy a tak dále, historické obrazy taky. No a když syn Kateřiny II., Pavel I., navštívil Evropu a během své návštěvy tam někde si povšimnul dílo Martina Kvadale, řekneme tak jako v té ruštině. Takže ten obrazy se mu zalíbily a on umělce pozval a ten až několik let na to přijel teda do Ruska. Takže on přijel do Ruska a začíná působit v Rusku, v Petrohradě. No a tady zrovna v roce, tak co to bylo, 1797, ano, tak se uskutečnila korunovace Pavla I. a Marie Fjodorovny, jeho manželky. Takže umělec teda znázorňuje tady celou tuto velkou historickou věc na tomhle platně, které tady vidíme. Podívejte se, tohleto dílo je 360 cm x 310. Jo? To je obrovské plátno, skoro 4 metry na šířku a přes 3 metry na výšku. Takže my vidíme tady interiér chrámu, Uspěnského chrámu, který se nachází v Moskvě, kde se tradičně konala korunovace ruských panovníků. Takže Pavel I. taky nebyl výjimkou a ten se tam dostavil. V chrámě byl vytvořen takový jaksi podium, schody. Návštěva byla umístěna takhle dole podle určitého zasedacího pořádku a celá ta korunovace byla pečlivě připravená a probíhala taky jako ne spontánně, ale velice jako promyšleně. Takže umělec volí okamžik, kdy Pavel, vidíme ho tady, sundává zlatou korunu ze své hlavy a jak si se tou korunou dotýká hlavy své manželky, která se jmenuje Marie Fjodorovna. Tady ji vidíme, ta poklekla a dívá se na manžela a ta koruna se dotýká její hlavy. Teda tímto výběrem tohohle zrovna okamžiku umělec znázorňuje Pavla I. jako v podstatě představitele nejenom té světské, ale i ty církevní moci. On je tady všechno. Takže samozřejmě Pavel I. a jeho manželka jsou obklopené celou řadou lidí a tyhle ty lidi částečně můžeme jakoby poznat. Jenom částečně. Proč? Já jsem četla teda v té knize a pak ještě v dalších jakoby pramenech o tom, že dokumentu neboli dopisu nějakých finančních stvrzenek nebo podobných věcí. O tom, že Pavel I. u umělce tohleto dílo objednal, se nedochoval. To neznamená, že on to neobjednal, ale nedochovalo se nic. Takže to nevíme. Umělec to mohl vytvořit z vlastní vůli, protože považoval tento námět za důležitý. V této době už v Rusku byl a pravděpodobně z té korunovace taky zúčastnil.
Proč tomu říkáme tak? Protože on tam sám sebe znázornil, podíváme se tady. Jednak máme k dispozici pro porovnání podobiznu, vlastní podobiznu Martina Chvatala, která se nachází v Muzeu výtvarných umění Puškina v Moskvě. Takže tady ho vidíme, umělec i s pejskem v náruči, takovou pěknou, má tady šálu, jo, tak jako hezky oblečený, je zobrazený. No a tady ho vidíme tady na tyhle podobizny a zase tady má tušku a má nějaký skicák, takže pracuje. Sám sebe tady znázornil. No, tady. Řekla jsem, že se nedochovali doklady k tomu, že to dílo bylo objednáno, to ne, ale dochoval se dopis, který se vztahuje k 8. ledna roku 1799 a tento dopis umělec napsal carovi Pavlovi I. s velkou prosbou o to, aby Pavel I. a jeho manželka mu chvíli pozovali pro vytvoření tohoto díla. Pavel mu odpověděl a nesouhlasil s tím, nepozoval teda ani jeho manželka. Takže umělec stvořil teda to dílo podle svých představ, podle té své paměti a taky, a to bylo tenkrát obvykle zvykem, podle podobizen tady těch jednotlivých lidí, které jsou tady zobrazené. Co to znamenalo? To znamenalo, že on musel obeslat dopisy celou řádu ruských šlechticů a požádat tyhle lidi o to, aby mu poslali jejich podobiznu. Což bylo, jak jsem říkala, běžným zvykem. Oni mu teda ty podobizny poslali a on podle těch podobizen teda tvořil tento obraz. To byla jediná cesta, která mu zbývala, když panovník ani nikdo jiný mu nechtěl pozovat. Takže a právě to je ten důvod, proč my nemůžeme poznat úplně každého člověka, protože tyhle ty lidi mu poslali svoje podobizny a nemuseli to být podobizny z posledního roku. To mohly být podobizny namalované před 20 lety. Mohly to být podobizny, které namaloval nějaký umělec a značně vylepšil svůj model. A samozřejmě náš umělec to použil a my to dnes nemůžeme jako pochopit a porovnat a tak dále. Nicméně řadu lidí tady prostě asi tak přibližně lze si představit. Takže ještě tady, jestli si povšimnete, se nachází to jméno, které takhle se připisuje z ruštiny zase zpátky do jaksi latinky. Takže vidíme kvadál, to je to, co v Rusku vzniklo z českého příjmení Martina Chvatala. Takže ještě k historii toho obrazu. Když umělec ten obraz namaloval, velký, pěkný, že jo, podívejte se, on je opravdu uchvatný, on prostě vychází z takových krásných historických klasicistních obrazů, kterým se učila Akademie výtvarného umění ve Francii. Takže umělec samozřejmě si myslel, že ho koupí Pavel I., ale ten ho z nějakých zase zvláštních důvodů nekoupil. Ten prostě obraz se nedostal do jeho pokoje, do jeho paláce, do jeho místnosti. Takže to se nestalo, obraz zůstal u umělce, možná taky ho třeba z nějakého důvodu nechtěl prodat. Víme o tomhletom člověku to, že on na začátku 19. století uspořádal takovou jaksi výstavu svých uměleckých děl ve vlastním takovém ateliéru v Petrohradě, v centru města. Samozřejmě vstup do toho ateliéru byl, nebo na tu výstavu byl spoplatněn, nebyl ani levný, ale v rámci tady toho vstupu návštěvník dostával nějaký katalůžek a s tím katalůžkem mohl teda ty díla prohlédnout. Takže tady ta výstava, to byl takový vynález anglické společnosti a ten umělec o tom věděl, takže udělal na tenhle způsob něco v Petrohradě. Velmi to bylo populární a za rok, v roce 1804, udělal zase další výstavu a tohleto dílo tam právě taky bylo vystaveno spolu i s ostatníma obrazy. No, potom teda ten umělec podnik podobnou výstavu přímo v Anglii, jel tam i s tím obrazem a tam byl taky velice úspěšný, takže možná on ten obraz jenom vystavoval a tohle to už mu vynášelo zisk, nevím přesně, to náročně to dnes zjistit. V roce 1808 umělec v Rusku zemřel a zůstala jeho manželka, jeho vdova, která potom teda se rozhodla, že dílo prodá a zájem o tento obraz projevil kníže Kurakin, který dílo nakonec koupil a odvezl do vlastní usedlosti v Saratovské oblasti.
To je dnes na Volze poměrně velké ruské město. Takže tam právě ten obraz se nacházel a odtud potom se dostal do muzea, který se nachází v Saratově a nese jméno Radiščeva, ruského spisovatele. Takže tam dnes je tohleto velké dílo k vidění. Tam bychom ho mohli s vámi vidět, kdyby se nám povedlo tohleto město navštívit. Sama jsem tam nikdy v životě nebyla. Ráda bych někdy dojela, protože v těchto místech je Volga velice široká, pohledy a krajina je nádherná, takže skrz obrazy některých našich umělců, například Grigoria Musatova, se někdy možná do těchto území vypravíme a něco si o tom povíme. Takže teď si myslím, že jsem odpověděla na všechny otázky. Ještě jednou se podívejte na ten detail. A my půjdeme na naši přednášku a budeme se věnovat ruskému umění 18. století. Takže stručně. Ruské umění 18. století sice bylo velmi ovlivněno uměním západním, díky Petru I. Ale taky přece existovaly i nějaké vlastní tradice. A proto to nemůžu jako úplně opomenout a nemůžu si tomu chvilku ani nevěnovat. Takže 17. století stejně bylo pro řadu umělců takovou jaksi živelnou půdou. A my se s vámi krátce nahlédneme do zbrojnice moskevského Kremlu. V roce 1547 do tohoto roku spadá první zmínka o zbrojnici. Tato zbrojnice je velkou pokladnicí různých nádherných artefaktů, jakožto například různé ty korunovační regálie, které vidíme tady, a čapku Monomacha, kterou vidíme tady v popředí. Takže polovina 17. století je to největší umělecká dílna Ruska v tomto období. Takže a v roce 1640 jako součástí zbrojnice je ikonopisecká dílna, tak tam se malují ikony a v roce 1683 je to jako širše řečeno umělecká dílna, protože k tomu se přidává ještě i grafický obor. Takže je to místo, kde umělci se mohli školit, kde umělci se mohli jakoby nabývat nějakých tradic a odkud potom mohli být jakoby vypuštěny do světa, do různých jiných ruských měst. Takže teď parsuna. Co to je parsuna? To je žánr a zároveň konkrétní dílo tohoto žánru, pro které je charakteristickým rysem jaksi přechod od ikonopisu k novému světskému umění 17. a 18. století. Slovo parsuna pochází z latinského persona, což znamená osoba. Termín začal používat v roce 1854 ruský badatel Snigirov, ale ze začátku pouze ve významu portrét. A teď se podíváme, co to parsuna je. Takže tady vidíme. Nahoře, na tomhle menším obrázku, je znázorněný Ivan Hrozný. Je to parsuna. Dílo bylo vytvořeno v 17. století a nachází se v Kodani. Podívejte se, že je to sice portrét, ale zároveň je to portrét vytvořený jakoby tak, jak se tvořila ikona. Tak samozřejmě, když Rusko znalo tradici ikon, po mnoha jakoby stoletích se to opakovalo, vyvíjelo se to nějakým způsobem a podobizna tam známá nebyla, takže když bylo potřeba vytvořit podobiznu, tak se vycházelo z těch tradic, které tam měli. Takže ikona ovlivnila teda vznik tady ty podobizny. A tady pod tady tím obrázkem vidíme parsunu, která nám znázorňuje Michaila Romanova, prvního ruského cara. Je to 18. století. Tato podobizna se nachází, neboli parsuna, v muzeích moskevského Kremlu. Autor je nám bohužel taky neznámý a je to teda olej na platně. To, co vidíme nahoře, je to normálně desková malba. Takže jednak, abych nezapomněla, to jsem si tady vypsala, na přelomu 17. a 18. století a totiž ještě jakoby úplně v začátku té činnosti i Petra I. A ještě v podstatě, jako bych řekla i před ním, byl vytvořen oficiální typ panovníková portréta v Rusku. Dál už se to jenom vyvíjet. Takže tady k té podobizně Michaila Romanova, podívejte se. On se taky podobá ikoně, ale už přece od ní odchází směrem k realistickému pojetí, ale to obzvlášť v partiích obličeje, možná rukou. To ostatní, co tady vidíme, znázorněno ještě velice plochým způsobem.
Tento krásný portrét, on opravdu je uchvatný, on je takový jako v detailích dokonalej a chce se stát a prohlížet, protože tam je znázorněná spousta různých kamínků, tady to šítí drahé zlatou niti, tady tyhle ty jako látky, ze kterých je ušito to v oblečení, všechno to je velice precizní práce, od které se nedá utrhnout oči. Tento portrét jsme mohli v roce 12 tady vidět. Byla tady pěkná výstava, o které už jsem říkala. Ta výstava byla doprovázena katalogem, tady ho mám. A je k vidění určitě v knihovnách. Ta výstava se jmenovala Carský dvůr pod žezlem Romanovců, takže tu podobiznu tenkrát jsem přivezli. A kdo by z vás o to měl větší zájem, tak ten katalog si dá vypůjčit, koupit už asi ne, ale vypůjčit v knihovně, prohlédnout ho je v češtině velice podrobné a zajímavý. Takže půjdeme dál a podíváme se na další personu, neboli portrét. Vidíme tady careviče Petra Alexejeviče, Petra I. Je to konec 17. až začátek 18. století, bohužel zase neznámý autor. Je to teda, jedná se o nejstarší z dětských portrétů Petra I. A z toho portrétu potom vycházely všechny portréty 18. a 19. století. Nejdůležitější pro nás je, že v 18. století se formuje typologie portrétu a tento portrét konkrétně v té typologii má své místo, je to dětský portrét. Takže co se týče konkrétně ty podobizny, tak ta byla taky na zmíněné výstavě vystavená a je k ní taky v katalogu výklad. Je to velice takový uchvatné dílo. Dívejte se ještě jednou, půjdeme dál. Takže doba Petra I. Vznik světského umění. Jednak vznik kolekcí západního umění. Velmi stručně, to nejdůležitější. Petr I. ty kolekce pořizoval sám, ale zároveň velice podporoval a vítal, když ruská šlechta si to začala dělat taky. Takže považoval to za velice činnost nutnou a důležitou. Takže vznikají kolekce západního umění. A to umění ovlivňuje potom to ruské umění, samozřejmě. Pak potom další věc, pozvání umělců ze zahraničí. Ty zval teda ve velkém a jeli pak do Ruska nejenom jako za života Petra I. a i za potom života a činnosti dalších panovníků non-stop až přes celé 19. století. V Rusku je poměrně hodně umělců jakoby západních. Potom teda studium místních umělců u zahraničních umělců, to znamená, že když nějaký takový Louis Karavák přijel do Ruska, tak samozřejmě hned začal vyučovat. No a studium ruských umělců v zahraničí, to znamená, že ty umělci byli do zahraničí poslány. No a pak teda grafika a malba. Jo, jsou to dva obory, které v ruském umění existují a vyvíjí se. Tak. Podíváme se nejdřív na grafický obor velice stručně. On teda nepatřil v Rusku k velice takovým vyvinutým, a protože ty tradice tam přišly do Ruska jakoby poněkud později. Takže první autor, kterého tady vítáme na území Ruska, je Adrián Schonebek. Adrián Schonebek byl z Holandska, pocházel z Holandska. A narodil se v roce 1661, zemřel v roce 1705. A to, co my tady vidíme na obrázku, je ohňostroj na počest dobytí Azova. Tohle je grafický list, který se nachází v Rijksmuzeu v Amsterdamě, ne v Rusku. Je to velice vzácná věc. A tento list, neboli ty listy, že jo, prostě vždycky ta rytina, to je věc, která může mít několik těch kopií. Takže vznikal v období 1797 až 1799 v těchto 1697 až 1699, já se omlouvám, tady jsem se překlikla, aha, někde špatně. Takže tak, jedná se o lept. Je to v technice leptu. Podívejte se, jak krásně tady znázorňuje mohutnou slávnost tady ten umělec. On byl teda mimořádně důležitý pro ruské umění. On přijel do Ruska a samozřejmě hned začal působit v Moskvě ve zbrojnici
o který jsem říkala, byl jedním z prvních, koho Petr I. vůbec pozval do Ruska. Pravděpodobně Petr I. se s ním seznámil osobně na svý jakoby první návštěvě Evropy, protože v roce 1698 se vrátil Petr I. a v roce 1698 taky přijel Adrián z Ponebek. Takže pravděpodobně, že přijel i spolu s ruským carem. Začíná působit, začíná jednak tvořit a začíná učit. Takže pak vzniká celá řada jeho žáků, pokračovatelů, ke kterým se za chvilku dostaneme. Takže, jak jsem říkala, technikou leptu je to vytvořena a co se týče stylisticky, to bychom zařadili do barokního umění. Takže přináší tady ten umělec sebou do Ruska baroko, které v Rusku už jaksi bylo známo, ale v té grafické podobě jsme ho ještě v přednáškách neviděli. Takže je tady hodně silná taková gradace od bílých, úplně bílých částí papíru až do hodně tmavých, skoro černých. No a spousta různých takových nádherných, krásných detailů. Takže působí a velice hodně pracuje. Jedním z jeho žáků byl Ivan Fedorovič Zubov. A oni byli vlastně dva bratři, Ivan, pak za chvilku uvidíme toho dalšího, druhého, tady, který se jmenuje Alexej. Takže Ivan Fedorovič Zubov narodil se 1667, zemřel po roce 1745 a my tady vidíme podobizny, které vytvořil, znázorněný je Petr I. a Kateřina I. manželka. Takže jsou tohleto všechno věci, které existují v jednotlivých kusech a je to velká vzácnost, jelikož přece přes veškeré snahy tehdejší společnosti i panovníka tohleto umění bylo vzácným. Takže musím ještě dodat k tomu, že když takový umělec jako Schonebek neboli i ty Zubové působili v Rusku, tak působili buď ve zbrojnici, nebo potom se k tomu ještě dostaneme v dalších místech, kde se působit dalo, ty tenkrát vznikaly. Takže samozřejmě byly to tiskárny různé, v Petrohradě a Moskvě. Takže tyhle ty umělci měli spousta práce. Oni nevytvářeli jenom ty volné listy, jako portréty, neboli tady, jak vidíme, portrét města, jako krajiny. A oni vytvářeli i spousta takových praktických záležitostí. Jako tisklo se třeba spousta církevních knih a bylo potřeba ty církevní knihy zdobit. Bylo potřeba vytvářet obálky, bylo potřeba dělat nějaké reklamní štíty a spousta dalších jako takových praktických věcí. Takže oni byli strašně vytěžení, měli hodně práce. Tady Alexej Zubov, ten vstupuje do ruského umění jako osobnost, která taky to umění velice posunula. Podívejte se na tuto krásnou věc. To zase grafický list, který je vytvořený technikou zase leptu. Jo, lept v té době byl v Rusku velice populární, složitá technika. A ten nám znázorňuje, to je tady i vidíme i v napisu, letní dvorec a letní palác. Ten palác už jsme probírali v předchozích přednáškách, tak si na to určitě dobře pamatujete, nicméně jsem vám tady umístila obrázek toho letního paláce, abyste si na to vzpomněli. Je to velmi skromná budova v takovém holandském duchu, která byla postavena v Petrohradě, jedna z prvních, a tuto budovu právě obýval Petr I. v tom teplém letním období. Takže za chvilku já vám ukážu tady ještě jednou tohleto v přiblížení a v porovnání a podívejte se teď na ten grafický list. Tady v popředí je znázorněná Něva, jo, tady vidíme lodě. Pak je krásný pohled na tady upravenou zahradu. Jo, potom tady vidíme letní palác, tady. Jo, potom dál tady kousek půdy, který patří k tomu paláci a další staveň. Jo. Takže a perspektiva Petrohradu. Krásná, symetrická, v barokních tradicích tvořená věc. Tady ještě jednou jsme viděli víc ten palác a ten se velice podobá samozřejmě tomu, co umělec zobrazil. Tak a teď takovýto malinký kratičký shrnutí, abych nezapomněla na to nejdůležitější. Takže rytina v Rusku. Rytina je nejmladší druh výtvarného umění. Na západě byl knihtisk a ryti zpočátku soukromou iniciativou. Proč to tady říkám? Protože v Rusku tomu bylo úplně jinak.
Od 16. století knihtisk je státní činnosti. V Rusku se od 18. století řídí tež státní činnosti. Centra zbrojnice, kterou jsme zmínili, takže je to velké centrum v Moskvě. Pak moskevská a petrohradská typografie, kde právě tyhle ty umělci mohli působit. Tyhle a celá řada dalších, jich bylo více, nebylo jenom takhle malinko. No a rozkvět rytiny, ten samozřejmě spadá na dobu Petra I. Proč? Protože Petr I. tohleto umění miloval. Zdobil tímto uměním i vlastní pokoje, zdobil vlastní pracovnu, vlastní paláce a velice podporoval, když tím uměním i ruská šlechta zdobila svoje sídla. Takže my se teď dostaneme k umělci, který se jmenuje Louis Caravak. Je to Francouz, který v Rusku se nacházel od roku 1716. Já o něm teď, protože nám pomalinku dochází ten čas, řeknu velice stručně a další přednášku začneme teda od jeho osobnosti a půjdeme dál. Takže narodil se 1684, zemřel 1754, takže poměrně dlouhý, plodný život. Znázorněné na tyhle podobizně jsou dcery Petra I., je to Anna a Alžběta. Holčičkám na tyhle podobizně je tady zhruba kolem 10 let. Oni měli mezi sebou ne moc velký rozestup, takže kolem 10 let. Tato tmavovláska je Anna, tato světlá zlatovláska je Alžběta. Tato podobizna je vytvořena v evropském slohu rokoko, které už jsem taky zmínila v dnešní přednášce. Je to lehkost, vzdušnost, hravost. Jo? To je to, co vlastně chybělo v baroku a proto to právě vzniklo. Doplnilo tu potřebu lidí mít tohleto odlehčené umění. Takže působil teda ten umělec, když přijel, byl velmi takovej ctěnej, takže na malířském oddělení stavebního úřadu v Petrohrádě, o tom si vám ještě potom příště taky něco řeknu. A stává se tady ten umělec učitelem takových ruských už umělců jako Višňakov, Antropov a další. Když už je vyučuje, tak vlastně tím pádem vzniká tradice akademické výuky, protože on sám tu tradici v sobě měl a tu výuku zažil. Takže potom celá ta tradice se přestěhuje do zdí Akademie výtvarného umění, která už v podstatě za chvilku vznikne. Tak a dnes asi tuto naši přednášku tím Louis Caravákem končíme a příští přednášku zase jim začneme. A úplně na konci ještě bych vám chtěla říct jednu věc a zeptat se vás a poprosit vás teda o nějakou zpětnou vazbu. My chystáme v Galerii výtvarného umění v Náchodě výstavu s názvem Domov můj. A tato výstava bude zahájena 10. července a bude věnovaná ruským umělcům, emigrantům. Tyhle lidi emigrovali po ruské revoluce z území ruského impéria, emigrovali do Československa a tady řada těchto lidí se trvala a tady už pak celou dobu, celý život žila a zemřela. A někdo se potom odsud odstěhoval ještě někam jinam, takže ty osudy jsou různé. Jejich dílo zůstalo tady buď v ostatních nebo soukromých sbírkách a my bychom tohleto dílo chtěli představit společnosti. Takže naše přednášky vlastně teď se mají vyhlídku, jako máme ještě jednu přednášku a pak poslední závěrečnou, kterou ukončíme 18. století. Pak bude následovat letní doba prázdnin a samozřejmě o těch prázdninách se otevře ta naše výstava. Takže jestli byste měli zájem o podobnou přednášku, která by byla věnovaná výstavě a která by tu výstavu představila, kde bychom si mohli o tom popovídat, prohlédnout ty díla a tak dále, tak moc vás žádáme o nějakou tu zpětnou vazbu, jestli byste nám to nenapsali a my bychom to potom v těch prázdninových měsících připravili. Takže děkuji vám ještě jednou za pozornost a přeju vám hodně zdraví. Tak já ti, Julie, opět děkuji za vyčerpávající přednášku a vlastně i zodpovězení těch dotazů, kterých opravdu nebylo málo, takže jsme určitě rádi za takovouhle zpětnou vazbu. Já jsem dneska na Facebooku nezaznamenala žádné dotazy, tak uvidíme, jestli se objeví po skončení přednášky. Každopádně diváky zvu
na další přednášku, jak jsi zmínila, tak je to předposlední přednáška, mělo by to být 2. května a měli bychom pokračovat v přednáškách a také se věnovat vzniku Akademie výtvarných umění. Tak já ti moc děkuju a budu se zase těšit příště. Mějte se hezky a moc děkujeme. Nashledanou. Děkuju, nashledanou.